Pokračování filmu, včetně českého obsazení, nehledě na to, jak výsledný český dubbing u písniček dopadl. No já jsem Martin a v dnešním videu si to všechno pokud možno dopodrobna probereme. Ještě, než se vrhnu na české obsazení a video celkově, tak je nutno říci, že pokračování nemusí zrovna vyjít za krátkou dobu a vše je ve fázi příprav. A právě proto druhá půlka videa bude hodně v teorii, co by mohlo být jako hlavní téma druhého filmu, či nějaký padouk a mnoho dalšího. A také bych chtěl poděkovat sponzorovi dnešního videa, kterým je Bonton Film. A co je to přesně za sponzorství? No, už teď můžete na streamovací službě iTunes vidět film na vašich obrazovkách s dobrým audiem, který by se dal přirovnat ke kinozážitku. Sám osobně iTunes nikdy použiju, abych si daný film mohl v klidu slénout bez žádného přerušení lidí, kteří vedle mě jedí popcorn. A věřím, že pro některé, kteří nemohli jít do kina, tak právě VOD verzi doporučuji. A film si právě nyní můžete zakoupit a sledovat z pohodlí vašeho domova. Odkaz na iTunes, kde bude film, budete mít v popisku videa, takže se na něj můžete podívat a pokud používáte iTunes, tak věřím, že budete rádi. Ale pokud nemáte peníze a nemohli byste si film dovolit, či onu službu touto cestou, tak právě pro vás mám soutěž o 3 vouchery na sledování filmu zdarma. Ano, slyšíte dobře, společně s tímto videem se také spustila soutěž, kterou jsme si pro vás s Bonton Filmem připravili. A jak přesněji se do soutěže můžete zapojit? No napište mi do komentářů váš oblíbený charakter právě v onom filmu a jaká písnička se vám líbila nejvíce. To pro zúčast úplně stačí. 3 šťastlivce vyberu a do 7. února, tedy ve středu, vyhlásím výherce. Tak vám přeji hodně štěstí a já tě nebudu zdržovat a jdeme na video. České obsazení filmu bylo teda za mě docela dobře vybrané a jelikož právě český dubbing měl na starosti studio Budíkov ve spolupráci s Dimasem, už bylo jasné, že písničky jsou v dobré ruce či dubbingových studií, ale i přesto, že Tina The Forever dohlížela na dubbing, tak mnozí lidé si stěžují jak na dvojzvuk u Gabriela Chilshaye ohledně jeho songy, tak i třeba přeobsazení Kocoura a i třeba vynechání jedné věty Courage on Me, ale vlastně mají tyhle lidé pravdu? No já si nemyslím, ale z mých pocitů, co jsem film sledoval, jsem neměl žádné výtky. Něco malého se sice našlo, ale pro sledování filmu to vůbec nevadilo. Co se týče Gabriela, tak toho daboval, co se týče dialogu Aleš Procházka. A jelikož on sám nemohl uspívat většinu song kvůli tak vysokému tónu, tak bylo pochopitelné, že by právě na pomoc našli, neříkám že náhradu, ale podobný zvuk, což si skvěle hodil Dušan Kolár, který ho naspíval bez jedné chyby. A sledováním filmu jsem si vůbec nevšiml, ale fakt nevšiml, že se jedná o 2 různé hlasy. Samozřejmě jde o můj subjektivní názor, ale věřím tomu, že bolest uší to nebyla, spíše taková symfonie. A vlastně změnu hlasu pro Kocoura z Jakuba Štěpána na Josefa Feču byla výborná volba. Vlastně ty songy a hlas samotný šlo fakt prostě vidět, že jako dabér a hlas Kocoura zní mnohem lépe, ale samozřejmě každý to může vnímat jinak. Ale vlastně, krom těchto změn, tak věřím tomu, že ve filmu bylo mnohých failů v dubbingu, tak sledování filmu to vůbec neskazilo. Ale ano, jsou tu tací, kteří film kvůli českému obsazení těchto změn a vlastně i stylu hudby odsuzují. A já se vlastně ptám proč, jako chápu, nemusí to být příjemný. Ale sakra, to že vznikl dubbing, to že si ty písničky nadabovali, je fakt skvělý. Taky jsme nemuseli dostat vůbec nic a jelikož se přiznám, že mám radši originály, takzvaně angličtinu, tak český dubbing mi nepřišel úplně úděsný, či hrozný, ale naopak skvělý. Je pravda, že každé dubovací studio dělá filmy či seriály stylově jinak, ale jelikož seriál dubuje SDI Media, tak změny zvuku a dubbingu šlo předpokládat. Ale jak říkám, každý to může vnímat jinak. Je na každém, zda tomu dá šanci nebo ne. Já osobně bych v dubbingovém studiu chtěl být nikoli jako dabér, ale zkusit si to prostě. Abych vnímal tu práci dabéra a ono celkově to není sranda. Už jen z těch videí, co člověk vidí, a také záleží, jaký je budget filmu. No a co se o českém dubbingu myslíte právě vy? Líbily se vám songy? Máte nějaké pochybení? Či jste přes ty dráživé recenze zašli do kina nebo ne? No velice by mě to zajímalo. Já osobně byl pozvaný na slavnostní premiéru filmu, takže na filmu jsem byl, ale věřím, že se tu najdou tací, kteří na filmu byli vícekrát. No a teď jdu na nejen rozbor o filmu, o novém pokračování, ale uvedu poslední novinky během pár dní, které vyšly.
Z prvních konceptů můžeme vidět stmavenou Paříž, kde vlastně se nic neodhaluje, jen logo, které naznačuje pokračování. A to je vlastně všechno. Je sice pravda, že pokračování by mělo vyjít do cca roku 2027 či roku 2028. Samozřejmě datum se může změnit. A proč tak dlouho? No jelikož ZAK není velká korporace, tak animace kort u tak propracovaného designu prostě trvá. Ale taky se může stát, že to může předejít očekávání a vyjít dřív. No to uvidíme. Ještě, než se vrhnu k ději druhého pokračování, tak si to ještě probereme. Třetí pokračování, které by také mělo vyjít. Teď si říkáte počkat, ona bude trilogie? A ano, bude. Je to šílené, ale před pár měsíci Jeremy Zak sám potvrdil, že nejen, že už scénář k druhému filmu je dá se říct hotov, ale že se k třetímu filmu připíše. Tudíž jsme se dozvěděli, že bude trilogie. Teď to asi řeknu divně, ale až vyjde třetí díl, tenhle kanál bude slavit asi 10 let. Protože je velice pravděpodobné, že pokud druhý film bude taky takový úspěch, tak možná v roce 2032 se minimálně dočkáme třetího filmu. Sám osobně jsem strašně happy, ale zároveň jsem v obavách, jak to bude se mnou, protože čekání na druhé pokračování je cca 2 až 3 roky. To zas takový problém není, ale představte si, že budeme čekat na film takových 8 let, když už, a i když, jsem fakt strašně rád, že Raul Miracles bude i v dalších letech, tak věkově mi bude asi 26, protože proč ne, že? Jako fakt mě zajímá, co si tvůrci vymyslí a napadne je, jaký bude děj ve třetím dílu, protože teorie k tomu vůbec, ale fakt vůbec nemám. Ale co si právě o třetím pokračování myslíte vy, jste rádi jako já, ale v té věkové pauze moc ne, no budu rád za váš názor. Každopádně, jaký by vlastně mohl být děj v tomhle filmu, tedy v tomhle pokračování, když přeci jen byl poražen Lišaj a motýlí Mirákulum a dostalo se zpátky k Mistru Fu. Kdo sakra bude nový padouch? No vzhledem k tomu, že u prvního filmu, tedy u potitulkové scéně, jsme mohli vidět Emily, věřím tomu a dokonce si i myslím, že by v druhém pokračování by mohla být jako hlavní záporačka Majora, tedy Natalie. Zní to šíleně, já vím, ale představte si tu škálu možností. Všichni víme, že film byl Origin a děj si takřka celý přepsal a liší se od seriálu, ale ta představa, že hlavní záporáčka bude Majora, která by mohla mít jiné cíle či oživení Emily, no řekněme, že zatím nechci fantazírovat, ale věřím tomu, že brzy se dočkáme dalších novinek. A to už jsme asi na konci tohohle videa. Pokud jste neviděli dojmy, tedy recenzi celého filmu, tak ho máte v horní liště tohohle videa. Jsem tak strašně moc rád za dokoukání tohohle videa, až sem, a pokud vás baví moje tvorba, tak mě můžete finančně podpořit v podobě měsíčního předplatného. Což je členství. Co je to vlastně členství? No jedná se o možnost mě a mou tvorbu finančně podpořit, ale zároveň dostat výhody jak videa o den dříve, tak i exkluzivní videa, či možnost zmínky na konci videa. To je ale na vás, za mě budete chtít podpořit a to by bylo vše. Jak jsem již uváděl, tak každý z vás se může zapojit do soutěže. Jsem zvědav na vaše komentáře, budu hrozně rád za like či odběr, abychom do tohle konce roku mohli dát těch aspoň těch 10 000 odběratelů. Zní to šíleně? Nemyslím si. A my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.